Dvojtečka zpětné lomítko user zpětné lomítko plazma zpětné lomítko desktop zpětné lomítko knihy PDF Maykarel kouzelný koberec.pdb PDB name May kouzelný koberec Creator it read PDB type text version 0 Unique it seed 0 Creation date 16. října 2006 Modification date 16. října 2006 Last backup date 1. ledna 1970 Modification number 0 Karel May kouzelný koberec reprint povětky z knihy z Mursůku do Kérvánu Gebí Český Těšín 1993 Karel May kouzelný koberec v hlavní mešitě šíitského poutního města v Mešet Husajnu visí koberec, o něm školuje tato historka. K Ijarovi, známému tkalci koberců, přišel Jusuf el-Kirkčí, známý Musaníjev, aby objednal koberec pro přítele Mazaka, mladého Kutubiho. Ijar řekl: Vlastně nemám čas, ale poněvadž si to ty, udělám to. Koberec je pro Mazaka, kterého si vážím, a proto zhotovím. Neobyčejný koberec, nejlepší, jaký jen můžu udělat. Jusuf el-Kirkčí po čase opět přišel, aby se podíval na započatou práci. Když ji uviděl, prohlásil: Nejsem s tebou spokojen, Ijare. Chci takový vzor, který by se líbil všem lidem, a zejména nosičům a pohaničům oslů, ale ty si mi asi neporozuměl. Tkadlec odpověděl: Objednal si tuto práci pro Mazaka, který není ani nosičem, ani pohaničem oslů. Myslíš-li si, že by se mé umění nelíbilo prostým lidem, mýlíš se. Dovol, abych práci udělal tak, jak sám chci, a budeš jistě spokojen. Co tedy vlastně chceš udělat, zeptal se Jusuf. Kouzelný koberec, který každého, kdo nen stoupne, zavede na stezku lásky. Utkám jej z nití, které se nikdy nezničí. A budou věčné. Toto vysvětlení Kirkčí mu stačilo a klidně odešel. Když však po několika dnech opět přišel, aby se podíval, jak práce pokračuje, zachmuřil se a řekl: Vidím postavy, které se mi nelíbí a které se nebudou líbit ani ostatním lidem. Vidím pozadí, přeplněné slovy moudrosti, lásky a milosrdenství, které působí na oko rušivě. Prosím tě, abys tímto způsobem nepokračoval. Tkadlec se na něho vážně podíval, zavrtěl překvapeně hlavou a odpověděl: Považoval jsem tě za znalce umění a domníval jsem se, že mi důvěruješ. Snad jsem se mýlil. Chceš-li ode mě skutečné dílo, nekazíš jeho počátek. Počkej s úsudkem, až bude koberec dokončen. Nedokážeš-li to, jdi na bazar, kde dychtivě čekají na každého kupce. Tam ti vnutí věc, která bude už zítra roztrána. Kirkčí mlčky odešel. Nesouhlasil s Ijarem, třeba že nemohl proti jeho slovům nic namítat. Když však zašel k němu potřetí a pohlédl na skoro hotový koberec, zvolal: Mašalách, co to vidí moje oči? Stále pokračuješ ve vyplňování pozadí nevhodnými slovy a postavy, které tkáš na koberec, se nebudou líbit žádnému věřícímu. Ukonči práci a koberec olemuj. I když se mi nelíbí, ponechám si jej, neboť jsem si ho objednal. Koberec bude sice menší, než jsem předpokládal, ale na bazaru je jich dostatek. Koupím pro ABC Ember Palm Converter, http://www.procystext.com/abcpalm.html. Page 1. Mazaka jiný, aby byl spokojený. Tu povstal Ijar od práce, usmál se bolestně a pravil: Ty si tedy myslíš, že vyrábím jen zboží pro bazary a považuješ mne za člověka obyčejného vkusu? Kdybych jím byl, seděl bych s ostatními na lavici před krámem a pokřikoval bych na kupce. Já ale tkám podle myšlenek, které nelze předhrnout, a když jsem hotov, pak se tyto myšlenky promění ve skutečný čin. Klidně odejdi a kup si na bazaru to, co chceš koupit. Nemusíš si vzít můj koberec a nemusíš ho ani platit. O mne se stará Aláh a nikoli můj obchod. Jusuf el-Kirkčí zlostně odešel, doprovázen tušením, že nejednal rozumně. Ijar, když koberec dokončil, poslal ho El-Aklemu, nejmoudřejšímu z Kalijefů. Ten dal rozstřít koberec před svým trůnem a svolal hodnostáře své říše. Když všichni stáli před kobercem, promluvil k nim: Pomodlete se svatou fátu a poklekněte přitom na tento koberec. Bylo mi řečeno, že je to koberec rad a chci jej proto vyzkoušet. Předstoupil velkovezír a řekl: Nechceš rozvinout prorokův svatý prapor, abychom roznesli na hrotech svých mečů učení islámu do celého světa. Poraďme se o tom, zda je to vůle Aláhova. Souhlasím, řekl Kalijef. Poklekněte na kraj koberce a pomodlete se. Všichni uposlechli. Koberec byl šedivý a nebylo na něm vidět žádnou moudrou radu ani žádný obraz. Jakmile však pronesli první slova Fáthy, začal koberec ožívat. Jeho tkáň stemněla a na ní se objevila zlatem zářící řada přísloví, vetkaných Ijarem. Objevil se na ní zelený, vlající prapor proroka a kolem něj všechny ty postavy, které se Jusufovi el-Kirkčí nelíbily. Zvoucí a tančící dervišové, softové, álimové, misionáři, řítící se sloupy a kněží. To všechno jasně viděli všichni, co se modlili. Dokud nepronesli poslední slova Fáthy. A neveď nás cestou těch, kteří bloudí, necestou těch, na které se zlobíš. Jakmile vyřkli tato slova, začaly se postavy proměňovat. Bylo jich právě tolik, kolik bylo těch, kteří se modlili, a každý z nich viděl před sebou stát svůj vlastní obraz, podobný k nerozeznání, ale současně zesměšňující jeho víru. Tu vyskočil ten, co předříkával modlitbu, a zvolal: Ne, to nejsem já. Učiň, o Aláhu, abych byl jiný. Tu sestoupil Kalijef el-Akle ze svého trůnu, postavil se doprostřed koberce a promluvil: Ano, jste to vy. Vy všichni, co tady stojíte. Koberec vám ukazuje vaši víru. Dávejte dobrý pozor, co se stane teď. Pohlédli na něho a napjatě očekávali, co se stane. Obličej Kalífirma se změnil a změnila se i jeho postava. Na koberci už nestál Kalijef, nýbrž tkadlec Ijar. Zdvihl velitelsky ruku a řekl: Odstupte. Viděli jste již dost. Ukáže-li vám tento koberec lepší obraz vaší víry, pak vám bude dovoleno rozvinout zelený prapor proroka. Vidíte nyní mého ducha, který žije v tomto koberci. Uložím jej nyní v chrámě Aláha. Přijďte tam vždycky, když se budete potřebovat poradit. Můj duch vám řekne pravdu. Jen co domluvil tato slova, zmizel a s ním i jeho koberec. Na druhý den se rozšířila zpráva, že v mešitě Mešhed Husajn leží velký, šedý koberec, který nelze odstranit. Objevil se tam prý přes noc a nikdo ho tam nedonesl. Všichni strážcové mešity to byli ochotni odpřisáhnout. ABC Ember Palm Converter, http://www.procystext.com/abcpalm.html. Page 2.